Ano, děkuju. Tak ve Fotolabu je vždycky dobrá nálada, tým je tady výborný. Já jsem měl dneska tu čest vyzkoušet si na vlastní kůži být fotolaborantem. Libor Rambousek mě zaučoval. Já jsem pochopil, že vlastně my všichni dneska v té digitální době cvakáme a přitom klasická fotografie, jak jsme dneska viděli, stále žije. Je to pravda, my jsme si tady prošli ten 100 let starý a více než 100 let starý příběh klasické fotografie. Ty jsi vyzkoušel, že to stále o tom samém. To znamená, na začátku jsou ty světlocitlivé vrstvy, ať už na negativu, anebo klasické fotografii. Vidíme to všechno v krásném novém hávu s profesionálním týmem, který vlastně každý den ráno nastupuje, aby zpracoval přání zákazníků. Rychlejší, kvalitnější fotografie jsou teď už dnes. OLED to musí být na té kvalitě také vidět. Znát. Konci dneska už je precizní výrobek s fantastickými barvami. A hlavně výrobek, který je archivovaný na 100 let a vůbec se s ním barevně nestane. Takže ideální způsob, jak uchovávat vzpomínky. Já musím říct, že to teda byla fuška, že klobouk dolů před těmito lidmi, protože jsou profesionálové, jsou tady od rána do večera. A spoustu těch věcí jsme pro kameru malinka to zrychlili, protože ten proces je třeba složitější. Tak si pojďme udělat na závěr takovou nějakou selfie fotku a rovnou si tady ve fotokiosku můžeme volat. Dobrý jo? Nápad. Tak jo, tak mám tady foťák, podívej, telefonek, viď. Tak, abych se zvyšel. Tak síry všichni. Tak, sluší vám to, na rozdíl ode mě. Tak je to tam prdné, ono už si to tak, samo. Tak, výborně, Aleši. Tak a já tedy, jestli teď můžu, teď se trošku bojím, protože, a už se to krásně lifruje dovnitř, o nějaké hodnocení, Libore. No. Začínám. Jsi kluk šikovnej, učil jsi se rychle. A jsi i komunikativní, takže já myslím, že by si do našeho týmu určitě zapadl. Ale já poprosím Pavla. Ano, Pavel Schreiber. Pane ředitel, dobrý den. Ahoj, Aleši. Jenom mikrofon. Ahoj. Dobré ráno. A zase si ho ukradl vždycky. No, tady, když už něco mám v ruce, tak nepouštím. Nedíval jsem se na tebe, jak jsi dneska pracoval, fakt jsem si přistal stojit, mi to vždycky za to, když tě vidím. Trochu mě se měl stát u té řezačky, jestli to tam trochu nepomícháš, ale nakonec to zvládl taky, takže skvělý. Naštěstí dohled odborný, uklidňovali a radili. Ne, bylo to výborné, jako vždy, myslím si, vánoční sezona je před námi, že tě zaměstnáme, jestli budeš souhlasit. A já ti za sebe dávám jedničku, nevím jak Libor, který ti doprovázal od rána. Jednoznačně. Taky jedničku. Ale příště to bude i s hvězdičkou. Jo, ta hvězdička tam chyběla. Ne, já jsem překvapený, jak jsme od té poslední návštěvy, kdy jsem tady byl, trošku zvětšili ten prostor. Možná asi kvůli těm Vánocům, abyste se vešli, aby to bylo rychlejší. Ano, očekáváme se velké žně, takže třeba, aby se to kvalitně zpracovali, tomu potřebujeme trochu více prostoru, tak jsme si dovolili tu laboratoř trochu nafouknout. Díky Liborovi, který se svým týmem to dal takhle dohromady. Jo. Ještě se podívám, jak se ti povedlo tvé selfie. No, to už je hotový. No, samozřejmě. Tak kluci. Libore, mrkni na to. Počkejte. No krásně. Takhle já to kazím, jako vždycky. Strašně velká hlava, ale jinak zbytek je tady tamhle pánovi se omlouvám, se mu uříz hlavu, sobě zase bradu. No tak ty selfie jsou trošku, ale je to hned možné udělat to moje na fotografii, která vydrží, jak jste říkali, i 100 let. Krásná vzpomínka, barevná. Širokou hlavu. Jste spokojený kusy, jo? Udělal jsem to dobře. Náš tým je tam úplně skvělý, Aleš. No tak pánové, já vám budu děkovat, hlavně také dámám. Pojďme zatleskat, protože vy si to zasloužíte. Zdravíme se z Fotolabu, fotolaborant už je ze mě. Mějte se, hezký víkend, ahoj.